Takže já zdravím budoucí svíčkový mástry. Pokud přemýšlíte o nějakým fajn originálním dárku k Vánocům, tak určitě třeba taková výroba svíčky někoho určitě potěší. Dneska si ukážeme, jak se to dělá, takže spousta lidí se mě na to ptá, když je udarovávám, tak aby to věděli. Čili, co budeme potřebovat? Budeme potřebovat hrnec. Nějaký nádoby na rozstavení vosku, já používám klasické zavřovačky. A potom asi knoty. S knotama to je taková alchymie. Je několik druhů, jo. Jsou tady ty obyčejní voskový. Ty moc nedoporučuju, protože když ten člověk přidá hodně vůně a nebo třeba barvu, tak to nehoří. Jo, hoří to strašně slabě, málo. No, těch knotů je spousta, jsou tady třeba ty bavlněný do přírodního vosku, ty hoří dobře, ale zase to hoří moc a ta svíčka nevoní. Když to hoří moc, tak ta vůně se jakoby vypařuje, nebo jak to mám říct, je to prostě takový o ničem, jo. Takže pak jsou takovýhle třeba, tady mám ty voskový, by měly by být silně jakoby zbarvených nebo silně navoněných svíček, jsou s nějakým bimetalem, nevím, jestli to tam jde vidět, tam prostě nějaký drátek, zase vůbec to nehoří, je to prostě nesmysl. Nejlepší jsou prostě klasický tady tyhle dřevěný knoty, co se používají, a když koupíte nějakou svíčku, tak to tam máte většinou a oni taky ví proč. Je to opravdu nejlepší, můžete tam dát vůně snad kolik chcete, barvy kolik chcete a prostě to hoří dobře. Jo. Zase se musíte dívat, do jakého je to průměru, toto je do průměru 8-9, třeba tady tenhle silný knot. Mám tady třeba do průměru 6-7, jo. Zase když tohle dáte do malé nádoby, bude to hořet moc, bude se to rychle vypalovat ta svíčka, nebude vonět. Jo. A pak tady mám nějaký barvy, já to nejčastější nejradši dělám nebarvené svíčky, ale tady máme teda nějaký barvy, můžeme si to obarvit, když budu ty Vánoce, třeba tady tu purpurovou nebo zlatou jsme mohli použít. No a potom nějaký nádoby, do kterého ten sojový vosk vylijem, že jo. Já jsem si tady zvolil takovýhle pěkný hrničky. Koupil jsem je, myslím, na Molu nebo v mega knihách, teď vůbec nevím. Myslím, že kolem 80 korun jeden. Pak tady mám takovou polévkovou misku větší. Jo. Takže tohle dneska asi použijem. Toto úplně nevím, ale ty hrničky, na to vím, jde. Ty tři zavařovačky. No, to bude asi tak nějak všechno pro zatím. No, vyberu si nějakou vůni. Těch tady mám opravdu teda hodně. Pomeranč, mango, to ne. Ne. Perníkové koření, to by mohlo být takový vánoční. To použijeme určitě, máme bokem. A ještě jsem chtěl růži. Růže. No. Takže jdeme na to. Do hrnce nalijeme vodu. Do zavořeček nasypeme vosk, ukážeme si to. Dáme to vařit. Takže vosk už máme v nádobách, hodně jsme to tam natlačili, budeme ještě přisypávat. Platí to, že plná tady ta zavařovačka je tak 3/4 zavařovačky vosku. Čili ještě budeme přisypávat, až se to rozpustí víc. Trochu to stáhneme, zhruba na pětku, na nějaký mírný plamen, dalo by se říct. Měrný tady to ohřívání, jak to mám říct, no. Protože ten vosk se může samozřejmě znítit. Mně se to teda ještě nikdy nestalo, ale je to lepší to rozpouštět takhle pomalu. Rozpouštět se to bude dlouho, asi hodinku. A mezi tím budeme teda pomalu přisypávat a nachystáme si ty knoty. Chystáme si ty knoty do těch nádob mezi tím. Takže teď přišla řada na ty knoty. Budeme tam teda dávat tady ty křížové knoty
do 6 až 7 cm průměru. Všechno jsem to koupil na Mýdlovém světě, dá se tam pořídit knoty, všechno, vosk, barvy, cokoliv, na co si vzpomenete, hlavně i ty vůně. A ještě je dobrý obchod Trigon, mám pocit, Trigon se zvednul tak nějak, tam se dá koupit, tam moc vůní nemají, ale dá se tam koupit vosk, sojový vosk namíchaný s parafínem. Taky to docela hoří dobře. Je to o něco levnější díky tomu parafínu, ale já teda používám přímo ten naturvosk z toho Mýdlového světa, tak nějak se jmenuje. Teď tam teda budeme dávat ty knoty, oni budou asi trošičku delší, takže si je sestřihneme. Asi trošičku, asi půl centimetru. Vyhneme to tam. Někdo to používá, tady ty plechové plíšky, někdo ne. Já to tam dávám a ještě si tam dávám. Jsem koupil, myslím, že na AliExpressu nebo někde tady tyhle lepítka. Jo, to jsou taky oboustranný, aby to tam drželo, aby se to nepohlo. Takže to tam tako dávám, nikdo to tam nedává, dá se tam, může se tam jenom trošku kápnout vosk a přilepit to tím voskem. Já už to mám na takhle nachystaný. To tam nějak švihnu do prostřed, jestli se mi to podaří. Jo, ještě tohle se musí odlepit. No a takhle budeme pokračovat toho zbytku. No. Mezitím se nám rozpouští ten voz, kde vidět, že když jsme měli ty zavařovačky plný, tak už je tam to zhruba možná půlka. Takže tam budeme ten vosk přisypávat, teď toho máme víc. Opatrně. No. Fajn to nenasypat do toho hrnce, pak když se to v tom rozpustí, tak to je strašně špatně z toho. Takže to takhle dosypem a pak se podíváme, co bude dál. Takže knoty jsou nachystaný. Ještě jsem vám chtěl ukázat, že prostě v těch nádobách na ty svíčky se prakticky fantazie nekladou. Třeba toto byla svíčka z pepka, samozřejmě parafinová, která hořela opravdu jenom pár večerů, takže jsme ho zase znovu použili, zalili voskem. A ten sojový vosk oproti parafinu hoří asi třikrát díl, si myslím, určitě. Hoří to dlouho a ten, hlavně se vlastně z toho nevypařují ty škodlivé látky, jak z toho parafinu. Je to prostě přírodní a ve všech směrech určitě lepší. No, takže opravdu do každé nádoby se to dá. No, hodně jsme třeba nakupovali v IKEA, tam je všelijakých dost a blbostí. Hodil jsem vosky do vázy. Prostě do všelijak. Dá se to prostě použít opravdu do čehokoliv. Takže tohle to máme nachystaný a počkáme, až se nám rozpustí vosk. Budeme pokračovat. Takže vosk se nám zhruba po hodině rozpustil. Je taky dobrý to občas takhle promíchnout. Všechno trošku je. A přidáme tam teda barvu. Tam to už je rozpuštěný. Takže tento necháme bílej. Já jsem si připravil tu zlatou, dává se tam 1 gram na kilo vosku. Zhruba, odhadem. Takže jsem přidám zlatou. A jsem katu rubínovou.
semka odložit, odložíme to, necháme to schládnout. Takže vosk máme vytažený. Toto je mazec barva teda. A necháme to schládnout, aby jsme pohodě na tom tak nějak udrželi ruku a pak přidáme vůni. Když se tam přidává hned, když je ten vosk takhle rozpálený, ono se to může možná i vypařit. Mám zkušenosti s tím, že když jsem to tam dal hned, ta svíčka nevonila. Takže když to trošku schládne, přilijem vůni, nalijeme do nádob a budeme mít do toho. Takže vosk nám zhruba po půl hodince, tři čtvrtě hodince trošku schládlo. Už na něm udržíme ruku, takže budeme přidávat vůni. Začneme tím perníkovým kořením. Nebudeme šetřit. Když se dávají obyčejný klasický voskový knoty, tak se doporučuje zhruba těch 10 kapek, ale když tam máme tady ty dřevěný, tak to fakt jako snese hodně, asi bych úplně jako nešetřil, to je skvělý. Takže bych to úplně zalil. No, promícháme potom. Tak nějak uděláme u všech zavařovaček. A nalijeme do forem, nebo do těch našich hrníčků. Tak, zamícháme. Ještě budeme přidávat, to bude málo. To pořádně není, když to bude hřet. Ta barva to je úplně úžasná, tady to zlata. Nevím, jestli to na té kameře vidět. Ale ten efekt teda, to je mazec. Máme to opravdu hodně. Je to provoní celý byt. Tak, tady do té bezbarvé teda dáme vůni růže. Tak to ještě ozdobíme poupatama. To má takový pěkný efekt, to si pak ještě ukážem. Zamícháme. A budeme pomalu nalívat.
jsem tam ještě napíchal takovýhle hloupený růží do těch růží. A už na to tak nějak tvrdne. Je dobrý to nechat vytvrdnout aspoň ten jeden den. Možná nejméně 12-15 hodin. A opravdu to musí jakoby vytvrdnout pořádně. A může se pak stát po zapálení, že ten prostě bude hořet až dlouho ten knot a nevypálí se to jakoby úplně celý. A, takže tohle to vypadá určitě to skvělý dárek, lepší jak v obchodě si koupit nějakou takovouhle svíčku za 160 Kč. Tohle to vyjde tak nějak podobně, když počítáme ten hrneček, že za něho dáme nějakých 100 nebo 80 Kč. Ale zase je to dárek takový dva v jednom. Protože po spotřebování, že se to dá dál používat, ten hrneček může do míčky, může do mikrovlnky, může ho člověk používat jako na kafe a tak dále, takže je to vlastně taková svíčka a hrneček, takový dva dárky v jednom. Takže ještě je dobrý, když se zalívá ten vosk, tak je dobrý i kápnout na ten knot, on se to pak chlípe, je to mu třeba zakáplí tady. Pak se líp zapaluje, prakticky to hned hoří. Když ten knot je třeba delší, jak to mám tady, tak to bude trvat trochu díl, to zapálení, než to chytne. Vlastně ten plamen musí natáhnout ten vosk, aby to dobře hořelo. No, to je asi tak nějak všechno.